Svitavské informační centrum chystá pro občany novou službu. Jedná se o webové stránky, kde občané najdou programy všech spolků a organizací, které ve Svitavách fungují, tak, aby byly všechny akce snadno dohledatelné. Propagace těchto akcí bude probíhat v kulturním kalendáři města Svitavy, který sice už funguje na stránkách města, ale nyní by měl být rozšířenější, obsáhlejší. Radnice si od nového informačního systému slibuje lepší informovanost veřejnosti a zvýšení návštěvnosti kulturních pořadů ve městě. Na přípravě se budou podílet ty instituce, spolky, které by nám měly ty informace dodávat. Potom samozřejmě my, kde informace budou schraňovány a nakonec webmaster na městském úřadě, který kalendář bude doplňovat a aktualizovat. Na webu by měli občané najít všechny potřebné informace. Místem konání počínaje a počtem vstupenek konče. Pokud se systém podaří dobře nastartovat, bude mít každý k dispozici opravdu rozsáhlý přehled aktivit spolků, kterých je ve městě požehnaně. Bohužel přesné číslo neznáme. Od těchto organizací a různých spolkových institucí je ve Svitavách určitě několik desítek, ale my se teď snažíme všechny oslovit, takže doufáme, že to číslo se upřesní. Uvedení do provozu předpokládáme v prvních měsících příštího roku. Doufáme, že snad do konce ledna by se nám to mohlo podařit. Uvidíme podle toho, jak budou všichni spolupracovat.